Uplynulý víkend se ve Starém Plzenci oslavovalo výročí 1040 let od první písemné zmínky o tomto místě. Slavnosti začaly v sobotu v podvečer průvodem. Průvod zamířil z Masarykova náměstí směrem k louce u řeky Úslavy, kde se pravděpodobně v roce 976 odehrála bitva mezi vojsky Boleslava II. A Oty II. Na louce čekal středověký trh, hrála středověká hudba. Děti se mohly těšit na pohádkové představení. Vše se připravovalo na neděli 10. dubna, kdy v 10.40 oficiálně odstartoval hlavní den oslav Dne Staré Plzně. Na programu byla od 15 hodin rekonstrukce bitvy z roku 976, kterou připravili rytíři Koruny České. Martine, jak je náročné takovou bitvu, rekonstrukci bitvy připravit? Jak dlouho to připravujete? Kde se inspirujete? Tak my se především inspirujeme, když začínám od konce, v literatuře a v historických pramenech. Na bitvu, kterou rytíři Koruny České připravovali nejméně půl roku, se přišli do Starého Plzence podívat stovky lidí. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.